Takže čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly. A my vás vítáme u tohoto videa. A dneska tu máme video z nový série. Máme tu možná věc, nový série. No, je to možný. Pokud se vám to bude líbit, samozřejmě můžete nám to naznačit lajkem, komentářem nebo na náš Discord. A vlastně, co tady budeme hrát dneska, Nelly? Dnes si zahrajeme Block Shuffle. Ano, předem bychom chtěli říct, že je to inspirováno od různých českých zahraničních youtuberů, že to není náš nápad, že takže nemusíte říkat, jako, že kopírujete, hej, ale... Ještě abychom jmenovali tak konkrétně, já jsem to teda viděl poprvé u Marva. Taky. Dobře, takže odkaz na Marva máte v popisku, jsme hodní. Takže ano. Já to asi startnu. Mhm. Takže Block Shuffle... Dáš na to jídlo ještě první? Jo. To možná nebylo špatný. Ale když už jsme u toho, tak si dáme taky ty beefy. Děkuji. A pokud neznáte Block Shuffle, tak tam to vysvětlíme za hry chůze. Ale já dám teďka, že Block Shuffle a start. Jak se to kraftí? Jo, to je dobrý, nebo... Já nemám nic těžké. Co máš? Já ti to neřeknu, to zjistí za chvíli. Já to chci vědět. To doopravdy zjistíš za malý okamžik, doufám. Ok, tak to je easy. Give me some strom. Ano, jinak Block Shuffle, kdybyste nevěděli. Jako ono to určitě bude tam, ale to kašlu lidi. Mm-hmm. Kdybyste nevěděli, tak Block Shuffle je o tom, že my dostaneme do chatu, jak jste mohli vidět, náhodný blok. A ano, máme pět minut na to, abychom si na ten blok stoupili. Pokud tak neuděláme, tak to projedeme a tím pádem nezískáme žádný bod. Ano. Jo. Jakmile řešíš stromy, to já zatím neřeším. Já musím. Já ne, želva. A vlastně budeme hrát na tři body. A pak uvidíme, jak to bude s časem, pokud po těch třech bodech, ano. Super. Co jsem měl? Ten... Dělej, ovce blba. Stripped. Barrel. Baba. Barrel, ty nevíš, jak to kraftí barrel, ty jsi to kraftila k sobě do skladu? Nekraftila, podle mě. Máš u sebe ve skladu barrel? No, vím, že mám, ale plně jsem ho nekraftila. Ty jsi ho givla? Ne, podle mě jsem ho někde našla ve vesnici. A icy láva. Takže dobrý, že já do té lávy spadnu, zabiju se a... Je, nějak se to seká, ale... Mám vyhráno. Jako vyhráno. Že? Hop. No se zabiju. Oh, clock. Tam asi skončil. Co máš? Glowstone. Ojojoj. To je pěkné na přivítání, co? Ano, ano. No a každopádně já se tady pokusím teďka givnout maso. A načiším si nějaké základní věci a půjdu do nedru. Možná? Co já vím? Uvidíme. Co zněla? Jo, zněla... Oak lock? Jo, prostě nevytěšenej ten. Oak lock. Mhm. Mhm. A já tady glowstone jako, jo? Jo. Říkáš spravedlivost. Tak určitě. Tak určitě. Není nějak brzo, no? Právně si... No je. Vlastně to naštěstí může mít do postela, že? No však jo, já jsem hned ve vesnici. Já taky. Takže tak no, že zapadnem do postele rychle? A nestrácíme čas? Můžem. Nebo jakože, já ztrácím čas. Chce mi tu čas, no. Bez villager. Tak ho vyhoď. Ale může být. Sweet dreams, špičko. Ale nespím. Dobře, jste tam jako reálně přetahovali s villagerem jako postele, jo? WTF, mě to tak dobře buguje. Vypadá to okay. Tak. Našel jsem želvu další. Jinak by se ptali, proč... Tohle, že jestli to zvládneš nebo ne, tak já to rejoinuju. Takže stejně proč... ty jsi ztratil bod, protože pro mě ghostony tak nenajdeš. Hmm. Jinak chtěl jsem říct, že proč furt zmiňuju ty želvy. Tak je to kvůli tomu, že Nelly u sebe v Minecraftu ve svém světě hledala želvy 10 let a tady je nacházíme prakticky na každém kroku. Takže proto je zmiňujem a já si myslím, že já nemám šanci tady toto zvládnout.
Že možná jak toho Iron Glama zabijím dlouho, nevěřím. Okay. Ty hele, já přemýšlím, že normálně se asi nechám zabít a supportnu na ten náš spawn, protože... Dobrý svět, konec světa normálně. Ajajaj, to vypadá na 1-0, Ondro! Prosím, ne. To už bys nestíhal. Jako teďka, ani kdybych chtěl, tak se prostě do netru nedostanu. Ok, tak to stopni. Block shuffle start. Ping kong. No to si děláš prdel. Děkuji ti. Děkuji ti, Minecrafte, za tvou ochotu. Jak se to kraftí? I když, wait a minute. Co máš? Ping konkrétně, na to bych nemusel projet. Na tom nesmím projet. Pokud potkám jako dobrou kombinaci kytek. Musím vyobchodovat emeraldy. A od toho jednoho si vyobchodovat za emeraldy redstone. Musím stát piston. Jo, piston! A nevím, jestli Borec mi tam prodá za něco emeraldy. Tak na to se vyprdím, abych asi těžit, nebo? Nemám šanci najít. Když na 11, tak jako tam jsou šance docela velký. Ono i víš, ale já konkrétně jako na 11. Tak, give me. Já doufám, ne, já jsem si špatně popletl barvičky, potřebuji bílou. No, tak bílá se blbě hledá. To už nebude tak jednoduchý. Wait a minute. Ale počká, to mám kýčka i bio, možná? Že by? Jako osobně, že by tohle měli přijat do Minecraftu. Že si budeš moct prostě ostříhat vlnu. A máš toho barviva, to by bylo jako hodně cool. Ej, jak z toho bude light grey, tak já normálně skončím. Okej, z tohohle je light grey určitě, ale vezmu, jo. Musím si pro jistotu i blue do příště. No, to jsem si nevzala, já jsem ho nenašla nikde. Ok, jeden. A byla prakticky u spawnu. Ale okej, chápu. Každý jsme šli. Já už nejsem u spawnu. Jako jsem poblíž spawnu, ale... Light grey. Light grey. Ne, don't do that. A tady tu jsem bral. Dělá se růžová s červený a bílý, že? A nebo najít kytku? Asi. Což by neměl být problém možná, jakož tady v tomhle biomu se většinou vyskytují. Vyskytují květinky typu pink. Na smutnou kytku tady úplně nenarazím, hele. Evidentně, protože jako... Jak Andro? Květ... Piston. Děkuji ti za pozbudivou zprávu. Je to 1-0? Ano, je to 1-0. Tady to není. Chybí tu zvony? jo, chybí, no. Jo, tak to je teda, že jsem se dostal na spawn. Jak jsem se dostal na spawn, pane bože. Víš, kdo má zvony? Já mám zvony. Ty máš zvony, oba dva. No. Proč jsi brala všechny dva, ne? Protože je to pro mě výhodnější, než tam jeden nechat. To je od sebe hodně hnusný. To je pro mě výhodnější, jako, než tam jeden nechat. Jako takhle kolegiálně, to je pěkně hnusný od tebe. No, já nechci, aby to bylo 2-0, nechci projet. Projedeš. Já nechci projet, já nechci... Pinku děláš vole z bílý a červený, nebo najdeš tu kytku. Ho, aha. Kejvka. Skeleton, pojď. Přemýšlím nad tím, s kým se to bavím. Už mi to zase buguje, no to ne. Jak to? A nebo. Nebudu to komentovat. Ne, a tak naštěstí to nebylo zase tak daleko. Ajajaj. Ne. Ty jsi projel na pink? Ano, projel jsem na pink konkrét. Jak to stopni, jak prohájedeš. A hrajeme teda log. Na tři do p***le. Co máš? White concrete. Mě chybí najít ta bílá. Natěžit písek. No ne, dobrý, že já jsem aktuálně v té situaci, kdy já stihnu splnit blok a ještě si dojít pro svoje věci. Okay. Tak, gotova? Co jsi měl? Maso. Akáci. Akácia log, no. Krát, já netuším, kde byla taky. Nevím, jestli tady najdu úplně bílou, půjdu spíš tam do toho biomu. Smutný kytky nám. Mám, jsi úplně skeleton, Nela, nechceš? Jo. Akorát bych se mohl možná vyhýt. Krip! Bum. Andro, žiješ? Netvrdím o sobě, že je to dlouhodobý stav. Obuď, T-Mobile. Ano, koukám, že jsme si oba potemkli. Ty vole, já jsem mám dostat infarkt.
bys to dělala? Nevypíkej se. Bo u mě boh creeper, jako já jsem věděla, že on tam někde je, ale... Že tam je někde schovaný? Byl jakoby prakticky nade mnou. Okej, já přemýšlím, zůstanu, nezůstanu tady, bo tady se můžu spavnout, ty svině malý. Andro? No? Máš blok? Jo. Tak, co mi dáš? Pink concrete. Hej, blok. Já jsem si ho reálně z té vesnice za sebou. Pink concrete. Pink concrete. Hej, mám 5 bílek, kdybys chtěl. A zabiju se ještě víc skeletonu, ale. Asi mi nedáš to. Ne. Takže, wait a minute. Red? Gimme white. Gimme pink. Gimme crafting table. Hele, já jsem na tom docela poměrně dobře. Lime stained glass, ok. To je v pohodě. Tak, to prohodím. To je naprosto v pořádku, tady tento blok. Jo, já furt můžu zůstat na místě, abych ten blok měla. Tady nemám čím vypíkat, to je trošku problém. Není to tady třeba někde jako na zemi? Asi ne, že možná kdybych se kopal trochu dolů. To nemusím ani vypíkat, ale... Co? Ok, tak já si potřebuji akorát skočit pro kaktus, no. Joj. Není vzhledem k tomu, že mám hned tady za sebe... A dobrý, se čo tohle. Já si akorát napíšu souřadky, ať se nestratím. 73 méně 172. Ty už jsem z toho nepotřebuji, jak si z toho udělám kobl. Stále, ale protože jsem to psal tak debilně to méně, tak je to kvůli tomu, že mám na méně stále vypnutí mikrofonu. Já to po týhle řadě reálně zkontroluji radši. Já jsem jako neklikal, ale kdyby náhodou třeba se ve zmatku, že jo. Udělal, že klik a že cože? Nemám zvuk? Mě nebylo úplně příjemný, no. A mě už se zase plně rychle plní inventář. On se vážně odportoval. No, to bych se neměla smát. Já musím mít štěstí, že tu ovci najdu. Já mám štěstí jak nikdy. Tady byl spíš smích na mojí straně. Máš růžovou ovci? Nebo hnědou ovci? Nebo... Hnědou. Hnědou. Hnědou jen tak nenajdeš. On tady je jich dost. Ovci jo, ale hnědou normálně jen tak nenajdeš barvu. To bych musel do džungle. A nebudu chodit. Vycraftím. Reálně já tady povražím všechny barvy ovcí snad na té... Až vlnu? Nevíš, co jsem měl tuhle hru já, nela? Bílou. Nevím, co jsi měl. Pink concrete. Tu hnědou vlnu si u sebe a nechám. Cauldron. To je to, ne? Není to u těch farm? Cauldron? Nevím. Ne, počkej, co to, ne. Fakt se to kraftí takhle. Jako mě se tomu moc nechce věřit, ale budu muset. No. Jo. Není to, že problém lidstva, ale... To je jeden iron, no. Jo, dobrý. Chill. No, to si děláš. Kdeže byly ty hnědý ovce? Máš. Jukebox. Jukebox. Třeba najdi jeden diamant. Ještě, že diamanty ne. Já nenajdu. Když budeš mi ještě hodně štěstí, tak jo, tak běž, no běž. Já moc štěstí pevně, no a pro co nejniž to zvládnu. Tak... Jsem to, tak, krása. Třebole. Vezmu, to samé platí o pumpkinech, to. To. Můžu využít něčem bambus? Jo, z dvou bambusů udělám styky, dobrý vědět. Granit. Gravel. Zima. Tršubu. Kde je ta voda? Nelo. Už někde nade mnou. Cítím. Bodík. A to 2-1. Nevěřím. To by bylo velmi pěkné, protože já bych to mohl ještě tuto hru zvrátit. Ale úplně. A tady zatím prostě chodím po horách a koukám, co bych mohl zebrat. Asi vezmu akáciu nějakou. Trefím se do té vody, netrefím. Trefím se do té vody, netrefím. Je hezký, že jsem na 11, ale to není kejfka. Ale reálně bych se nebyla účat. Hlavně musím najít ještě irony. Teď najdu redstony zase. Já ty diamanty nevytěžím, jak nenajdu irony.
Jako reálně z toho mojeho páru, který jsem teďka udělal, tak by se dala krásně udělat nějaká kompilace. Já mám byl David tady, jsem nemusel nikam chodit, dáte jedno. Já jsem našla diamanty. OK. Jenže nám irony. Tak tady irony. Ty fogo, Nelo, to Nelo. Já vím, že ty jsi protihráč, ale to já ti prostě jako doufám, držím palce, prstě. Prostě pěsti, všechno možný, chápeš? Irony. Good ne. job. No to nestíhám, ty vole, ale vezmu si jak sobě. Takže zastavíš to teďka? Jo, počkej. Jsem zjistil jednu nemilou věc, Emile. Oh my god! Wow! Jsi v průběhu hry nějak přepo scénu, takže nevím, kde se to stalo, jak se to stalo, ale asi když jsem psal ty čísla. Takže tady asi nemám teďka reálně třeba 5-6 minut záznamu. Já si potřebuji vypnout full screen. Oh my god! Dobrý, chytlo se mi OBSko. Zapnu si full screen. Dobré, funguje to. Tak, takže. Nelly to projela. Ale fakt jenom úplně o dva Lock, irony. Shuffle. Start. No musím těžit písek, se směju jak debil. Taky těžím písek. Jsi taká hnusná na něho. Jsi to zasloužil. A jelikož ty máš svůj blok už hotový, akorát stačí ho hodit do vody? Aha. Tak to 2-1 zůstane. Mně stačí, aby si na něčem projel, no. Tak já jsem skončil. Reálně, se zbavím něčeho, co mám v inventáři. A zjistíš mi to prosím tě, či máš teďka jako... Tak jako prakticky druhý blok. Ok, danke. Už to vypadá jak trident, když to dáš do toho, do craftingu. Jo, tak to je v pohodě, to mě to tady už jako vyskočí. Jo, danke. Jako na ty creepery se to bude možná hodit lehce, no. Aha, creeper, dobrý den. Já tady... Hej, já potřebuju dva, čau, dva creepery, dobrý den. Hoši, vy jste mi nápomoc nějaký damage, než tady, jo, dva, to nechci úplně. A proč je vás tu tolik lidí? Nebo jste vůbec lidi? Čau Spider, jak jde život? Reálně chodím creeper od creepera. Aspoň víš jak, tak počkej, no tak ne. Kámo, ne, to se neděje toto, to se právě neděje. Stíneš? Co jsi měl? Ty jentička, mi chybí jeden gunpowder. Takže je to 3-1. 3-1, no, true. Že jsem vyhrála fakt. Jo, takže vám děkujeme, že se dívali, tady vypadám jak LED pásky teďka normálně. Takže vám děkujeme, že se dívali, můžete, pokud se vám toto video líbilo, tak můžete dát like a napsat nám do komentářů a můžete se těšit možná na příští díl, Nelly, co ty na to? Ano. Jo, dobře. Mě to baví. Takže příští týden. Někdy možná příští díl, za 2 týdny. Příští týden. Uvidíme. Jo. Ježišmarja. Je to zatím krásně a čus. Bus trolejbus.